Ahoj, medvěděta a medvědice, tady Větřík a já vás vítám u středečního, chtěl jsem říct pátečního lifeu. Já si ještě mutnu televizi, pač. Dávají SpongeBob, že jo, to je úplně úžasný. A dneska se podíváme na hru The Movies. Tohoto gamesku já jsem točil do Random GP, vlastně tady na kanále, nebo na našem YouTube kanále, je to asi 12 měsíců zpět. Bylo 5 dílů, k 6. jsem se už nedostal, ať jsem byl strašně moc líný, navíc jsem ztratil i safey. Nechtěl jsem hrát znova. No a dneska si vybudujeme znova naše imperium, nebo aspoň kousíček. A třeba v dalším lifeu budeme pokračovat, nebo v nějakém videu. Jdem na to. Jinak tahle ta hra představovatý si možná jo. Když já se ještě podívám, jestli mám zapnutý všechny, co mám zapnutý. Tady maličko takový problémeček. Co funguje to? Snad jo, všecko? Jo. Že tady ta hra běží úplně v jiném rozlišení, než jsme zvyklí a dělá to docela bregl. No, tyva, dělá mi to. Tady tady momenteček, jenom já tady ještě maličko posunu si nějaký věci, abych viděl chat. Jdem na to. Tak vlastně jedná se, tohle ta The Movie se vlastně hrá, je to vlastně Tycoon simulátor, jste vlastně vedoucí studia filmového, no a máte za rukou se vyšplhat nahoru. Hra začíná v roce 1920 nebo 1922 začíná a končí někdy až úplně v roce 2000 něco, kdy už samozřejmě jsou nějaký ty efekty, jaký ty píčoviny okolo. No a půjdeme na to teda. Navíc tahleta gameska není ani moc známá. To je docela škoda, myslím, že to je docela výborný, by se dalo říct Tycoon. Asi jo? Ale jak se bude jmenovat? Menu studio? Medvědi tam dáme. Medvědí studio? A nebo, a jo. Medvědi? Najdem nějakou pěknou ikonku, co budeme mít. Ne. Čověče, ale ono, jinak ahoj Dave. Tahleta gameska není ani moc známá, jo. Ono moc lidí to nezná. Přitom je to výborný Tycoon. Mám tady někde byl nějaký medvěd. Bake, ne. Já doufám, že to tam bude celý. A jestli ne, tak tam asi nebude kus tohohle, hele, už jim, tam mám ještě nějakou chybu, už to vidím. Už to vidím. Ne, tady. A už to vidím. Abys tam byl celý. Jo, už to jde. Tak ne, to nechcem. Ale najdu nějaký pěknej. Tady bylo něco podobného, tady byl takový medvídek. Hele, hajzlík. Medvídka, ne, hajzlíka si dáme. Jdem na to. Tak. Kupko. Gameska není ani moc náročná na počítač, jenom teda to načítání je. Tak. No a tady to je naše studio, samozřejmě Vlajka s hajzlíkem. Hudbu jsem teda vypnul, bohužel hudba není možná, zase by byl nějaký problémy s ID systémem na YouTube, až to tam budeme dávat. Jinak hra začíná 2020. Tady vlastně nahoře máme časovou osu, tady máme čas, co se spouští, penízky, tady potom dole bude naše studio, nebo tady to naše studio, dám M-ko, jo mapa, to je naše celý studio. Můžu říct, že teda, když jsem to smažil, tak vím, že ta plocha je malá potom, jo. Ke konci jako, máte to plný, úplně celý jako. Tak. A bych mohl začít stavět. První, co budeme potřebovat. Je to tak tady bylo. Jo, čipkama to bylo, tak ne, VASD. Budeme potřebovat. Jinak hru mám v češtině, čeština tady není standardně dodávaná, čeština je tam přidaná, já jsem si to musel nainstalovat. Jinak mám originálku, ta byla, nebo tady ta gameska byla ve skorečku, já jsem okamžitě po ní šáhnul, pak to vypadalo hezky. Tak. Go ahead, give it a try. No, pak si dáme školu. Bude to chtít rozdělit. Znamená, že tohle bych mohl uklidit. Sem.
Tak. Tak, otočíme to sem. Nebo... Právě si chci nechat místo hodně. Pač ono bude potřeba to místo docela. Tam to dáme. To build the stage school, you'll need to hire a builder at the staff office by the studio gates. Jo. Budeme potřebovat personál, budeme potřebovat stavitele, ty staví budovy a správci, ty se starají o ten celý, o to celý studio, zalejvaj, uklízej bordel, uklízej to nablitý a takový ty hovadiny okolo. Já se to ještě juknu. Now click now hire them. Now click and hold down the now hire them. Now click and hold down the now hire them. Great. Build fantastic. While the stage school is being built, you can use this time to sort out the rest of the buildings you'll need. Tady udělám stavitele a ještě jednoho správce. Tak, šup, makat. Tak a my budeme potřebovat cestu jistě udělat. Tomu jistě. Tak byla cesta tady. Asfalt. Jo, tohle. Tak. Tak, asfalt si uděláme tady. Tak. Kolik máme peněz, dobrý. Tak. OK. Ne, to jsem nechtěl. Byl basic z veškerý game si dávat escape. Tak stavíme. A to maličko posunu dopředu. Tak. Tak hotovo. Okay, now build a casting office. You'll need this for assigning stars to your movies. Just follow the sparkles on the build menu. You can rotate a building by holding velká, down no. The left mouse button and moving the mouse around in a circle. Try this now. Tam by se mělo dát projít potom, ne? Nějak, doufám. Great. Now build a crew facility. Every movie needs a crew to operate the filming equipment. Nejí máš a propouštíš obsluhu? Vypadá docela malý, to bychom mohli dát sem, jo. Tak. No tak. Okay. Tak, a ještě budeme potřebovat. Left click on the sets icon, then select the stage set. Hej jo. Ty vole, taky docela velký. Okay, you'll also need a set to shoot your movie on. The stage set will be perfect for your first movie. Left click on the sets icon, then select jo, a to jsou kulisy, kde vlastně budeme natáčet, nebo to slouží k natáčení filmu. No, to dám co nejblíž. Tady potom budou hajzliky. Taky budeme taky potřeba ještě stánek s jídlem. Teď necháme maličko víc místa. Potřebujeme cesty k tomu udělat. Pěkně. Lay a path by left clicking and dragging out the shape on the ground. Tak. Try linking up the flashing connection points on your buildings. Je bez vážení potřeba k tomu. Okay, that'll do for now. Remember tak. To lay down more paths potřeba k tomu udělat nějaký speciální. Tady bude jedničková. Sem. A jako nastavení myši tady bohužel to nějaký je, až už bude nějaká bomba. Teda ne. Tak, tak. OK. OK. Tak stavíme, hele, já to maličko pustím napřed. Another important factor of having a great studio is to make sure follow the sparkle to if you want to move on with that. Okay, time to move on. Jo, remember to place down more místě, ornaments tak. As the studio expands. Krása, ta byla fauna flora tady. Tak. Bych tam mohl dát. Tak. Tak. Tak to bylo hezké, pak tady ještě byly auta, že jo, ty pamatuju dobře, pamatuju si dobře. Koše, lavičky, taky hodně, autička tady ještě byly, ne, nejsou tady.
keříčky, stromečky. Aby to bylo sexy. A jo, udělám taky ty lavičky. Tak. To je sexy studio. To je, jo, to je nábyt, jo, to je koš, aby tam byl nějaký, no tak tam dáme, to je jasný. Aby nám to neházeli, kde nemají. Je to koš, doufám. Jo. Tak. Zase, escape. To je nesmyslně. Tak teďka bych mohl najmout zaměstnance, který snad přijdou. Excellent. The studio is now ready. Are you ready to open the studio? Congratulations. No. The studio is officially open. Teď budeme potřeba, aby přišel. Jo, už jdou. Tak a už jdou naši hlavní protagonisté. Teď budeme potřeba k natáčení. Tak, akční komedie. Máme tady vlastně, hele, to je dobré. Romantika, sci-fi, komedie, romantika. Tak, teď to počku posuneme. A my budeme potřebovat teďka najmout vlastně vytvořit herce, kompars a režu. A vlastně potom tyhle ty lidi používáme k natáčení, že okay. Vlastně tvoří ty filmy. Time to make your first movie. You won't get far without an actor and a director. Tak. All right, you need to find yourself an actor. Tak. Take a good look at each person lining up outside the stage. Ne, výborně, že takhle to člověku začátku ukáže jako nějakou výuku, že to taky jako moc často nestává, že některé ty tajkonovky tady to vůbec neměli, a co to tady je. No parking, no parking, to je hezký. A tyhle detaily fakt pobaví. Tak. Tohle určitě uděláme, z tohohle určitě uděláme herce. Navíc takhle vlastně vidíme statistiky, v čem je dobrý. Vidíme jeho vzhled, postava, to se musí potom vylepšit. A taky vidíme jeho plusový a minusový vlastnosti, co tam má. Tak z tebe udělám kompars. Komedie, romantika. Tady jsem se nepodíval, co umíš? Komedie. Umíš dobrou komedii. Dělám. Nechci tě tam. Abych tam mohl dát. Vedám sem. That's it. Okay, time to move on. Komedie. A kompars. Je zase escape. OK, tak. Co teď? Jo, time film. To get this, follow the stream to the casting office where you can get your new stars to rehearse. Okay, your movie now needs a cast and a director. Let's start by assigning your new director. Bude hlavní role. The stars have now started rehearsing the script. This will help boost the final quality of the movie. Potřeba dvě obsluhy. Jak potřeba dvě obsluhy? Já ještě potřeba nějakou obsluhu. Aha, tady. To vlastně ty, že jo. Nosej kameru a dělej kulisy. Available crew will fill any required crew positions. Jo, už jsou tady. So you don't need to assign them. A už se to, už si nasvičil scénář. Ahoj, DFFF. Ahoj, Havrane. Je možný, že jsi první, já tam nevidím na Twitchi, kolik vás tam je ani. A je mi to taky asi jedno. taková zábava tady to. Taková ptákovinka. Zdá se mi, nechce točit na to žádný video editovat, takže to jak dělám live. Samozřejmě záznam bude potom i na YouTubeku. Tak, hele, komedie už bude skoro hotová, nasvičená. Budem točit. Rehearsal of the script has finished. It's time to shoot your movie. Place it in the shoot room of the casting office. A dát natáčet. Your movie is now shooting. Go to the stage set to follow its progress. Když vlastně oni půjdou na mnou natáčet. Měli by, doufám. Jo, hele, už jdou ty. Je, to nesou. Jidličku, kameru. Rejža tam běží. Lewis Gibson.
Tak Mel Gibson. Check what everyone is doing by looking at the cast and crew information bubble on the movie. Tak. Jup. Koukám, že se, jo, vlastně oni se všichni potom zlepšou, když dělají tu danou činnost, což je taky bezvadný. A jdem na to. Jo, teď se, jak se převlíknul na instantně. The first scene is now being shot. You can see the overall movie progress. Ale mám to, já to mám zatáčem. Tady to je vlastně stuns and effect. A bylo to ve skorečku, Havrané, prosím tě. Dá se to koupit ve skorečku, já si myslím, že se to dá koupit i, že se to dá koupit no ve skorečku, jakoby přes časopis, tam napsat jim, tam jestli tam třeba nebudou mít nějakou zapomenutou kopii. Já doufám, že se dostaneme k dělání filmu. Ať bych chtěl udělat nějaký záchodovou story, bych chtěl udělat nějakou komedii. To je drsný tohle. Ty detaily jsou úplně úžasný, jo. Když se člověk jen otočí okolo, tak si fakt ty vývojáři s tím vyhráli, tyhle. Jinak tady to je full grafika, jo, jinak zapnutá v té hře, jo. Má to hezky. Bazén, no, to vždycky zmizí. Tak, kolik nám zbývá? Ještě nám zbývají dvě scény. Já to maličko posunu. Já docela bude o ničem. To maličko přimrzne vždycky. Are displayed in the movie shooting schedule bubble. Each scene shows which set it will be shot. Já vím. Okay, now you can continue to follow the movie's in preparation for your next movie, build the new set that has become available. Tak. This will help to jo, keep the public interested. Stopnu. Samozřejmě ty kulisy se pak jakoby neopotřebovávají, ale okoukávají, takže je musíte měnit, to si pamatuju ještě. Že jako pak těch kulis tady bývá hodně a dokonce ty filmy jsou vlastně, wow. Ty filmy jsou potom dělaný tak, že používáte těch kulis víc najednou. To by mohlo vyjít takhle, ne? Ale to by mohlo jít. Okay, while the movie is shooting, it's worth looking after the rest of the studio. Look around the studio for information icons and the corresponding tips. To víš? Ne, borovici sem dáme. Takový to bylo hezký. Aby jim nebylo teplo. Cokoliv zbývá, ještě jedna scéna. Ježišmarja, dělejte, kam zase to je. Nebo hotovo? Jo, oni museli měnit kulisu vzadu. Pozor, venkov. Se nám staví divoký západ. Zazování. Jo, tady potom vydat, recenze, archiv, jo, to jsme motivu dobře. A pak jsou ještě nějaký ty... Taká ta obsluha ještě potom. Jinak tady, čeho tady ještě je málo, je lidí. Jo, že potom se stalo, mně se pak stalo, že jsem potom ty lidi posouval z různých stran, že jsem třeba zrušil všechny stavitele, dal jsem to všechno na správce, aby to stihli udržovat. Jo, tady pak bude nějaký druhý film a chtěl by to potom kuchyň, tyva, nebo koupelna, potom ještě tam někde je. To na ní je. Za ní jsou nějaký ty, ne? Jaký hvězdičky, tyva, nebo co? Hell je, tak co bude? Hotovo? Ale už to bude. Až první film. Jej. Jup. Vždycky doba, než se to udělá. Maličko posuneme. A, hotovo. Shooting has finished on your movie and it's now ready for release at the production office. Teď to bude, tady to bude. Teď to můžeme vzít, dát ti recenze. A tady potom máme recenze od nějakých těch, nevím, od nějakých těch kritiků. Docela slušné, v malých dávkách směšný. Špatná režie, no jasný. Skvělé kulisy. Dobrý herci, ano, byl tam jeden, že jo, tak. Dobrý.
Tak to by mohlo docela vít. Jdem na to, tady zase na ře jedné, nejasný. No, kvalita filmu, půl hvězdičky. No a jdem se na něj podívat, ne? Takže také je to černobílý a abych z toho já vypadnul, OK. Jdeme na to. Tak, kolik nás to stálo? 10 000 a trvalo to 6 měsíců. Jo. No to už jsme viděli. OK. No teď už půjdeme vydělávat. Your first movie has been released. Releasing a movie has given you some recognition. And you're now listed in the official industry charts. Musí to vydělat více než 10 000. Musí to vydělat hodně. Hodně. Your studio's chart rating is based on the movies you release. Jo, hodnocení studia, jak jsme žebříčku, celkově. To je, kde se brali tolik hvězdíček. To nám chybí hvězdy, vyhlas, filmy a žádný ceny, jasný. Kapitál, no kapitál je vždycky špatný. Tak to jsou naši důležitý herci a ostatní. Ten je sedmý, Rejža je desátý a ona je třináctá, jasný, jo. Chápu. As you employ and the overall status of the bigger your stars, the higher your studio rating. The better your movies, the higher your studio rating. To view the star movie and studio. Now that you have a movie out and some money in the bank, it's time to take your employees need good sanitation. So place down some restrooms to improve your studio rating. Toalety malé. Bude to chtít dělat nějak štikovozně. Vy udělali hezlíky tady? Jo. Tak. A teďka ještě žádám. The more restrooms you'll need to keep your sanitation rating high. Tak aby se mohli jít rovnou podělat. Tady na papaj. Hvězdíky možná ještě udělám jedny. Možná jsem to postavil špatně, tyjo, ty hvězdíky. Tady přemýšlím. Protože prej páchnou, já vím, že jsem kolem nich musel stavět nějaký věci, aby tak nepáchly, tyjo. Těmačku vůbec stavíme. Jup. Tady to bylo, ano. A jaký to křivíčko kolem nich? Nenápadně, hlavně nenápadně. Abych maličku viděl ten první film, což je, nebo to, jo, to jsou vzpomínky jako hustý, co? Ale ten první film je vždycky takový, je už hotovej od nich. To mě zajímalo, proč kolem nich jsou takové hvězdičky, tyjo, to má jako hlad, nebo co? U nich, co to je? Happy stars make better movies, and their mood bar shows you how happy they are. Vím, že jako by potřebovali si pokecat. When the mood bar goes beyond the upper threshold line, it will glow green. This means a star is very happy. Jo, pokecaj si. No to jo. A ještě jeden tady. When the mood bar goes below the lower threshold line, it will glow red. This means a star is very unhappy. No, šťastná. Chtěli tohle, už se vaří. Unhappy stars párečky budou, hambáčky, ty. Tak bych si dal, když to vidím.
One aspect of a star's mood is how they feel about their image. Tak se to tam chytlo, ne? Hovering over your stars to see how they feel. No, tak na hvězdík asi nepůjdeme. No to ani nejde. Kdybych bychom koukli do nic, co? Jo, image. One way to improve a star's image is to give them a makeover. To do this, you'll need to build a makeover department first. Oddělení kostýmu. You can rotate a building by holding the left mouse button and moving the mouse around in a circle. Go on, give it a try. You can drop builders around the sides of the building to speed up construction if you want. Jo. Use the arrows above the star auto. Icons to view your other staff types. Staff icons can be used in the same way as star icons. Tady jsou autíčka, tady jsou. Tak to bude stačit. Zase špatný tlačítko, já nevím, proč používám escape. Tak kde pak se stavit, ale... Jo, oni už tady jsou dobrý. Všichni tři. OK. OK. While the makeover department is being built, try placing a few more ornaments around your studio. No, film je stále vydělává, což je pozitivní. Už 62 tisíc! LOL. Luxusní. 62 klacků. Bomba. Pár okras, no. Kdyby tam co ještě udělal. Vana. Automat na žvíkačky. Hrazda. Ta je strašně moc důležitá. Okay, the makeover department is built. Pick up a star whose image you want to improve. Wow. Tak jo, jdeme zlepšit image. Drop a star in the makeover room to enter the makeover screen. Or use the auto room. An auto makeover allows a star to decide what they want to wear. It takes some time. Jo, a nebo pak vlastně ten vlastně ten nikdy moc nevycházel, jo, to vždycky dopadlo. Okay. Make sure all your stars are happy with their image. When you're ready to move on, click on this bubble. Great. Remember to revisit the makeover department if any stars are unhappy with their image in future. Tam dáme. A jí můžu jako nějakým způsobem zavlíknout, jo. Spodní prádlo. Kovboj. Švihák. Švihák lázeňský, hele. To už bude hotové, ho tam dám zpátky, pač. To asi nebylo ono. Tak. Tebe ještě jednou. A pak ještě tady tu svačinu, tam musíme vrazit. Jup. Ale to vydělává. Jo, 79 tisíc, pěkný. To tam, ty srdíčka, jak tam lítaj, ne? To jsou nějaký noviny? Tak ještě tebe. Tak co tam máme dál? As you can imagine, the more successful your stars become, the more money they want. Jasný, no. Hover over one of your stars to see how they feel about their salary. If you want to give a star a raise, take them to the production office. Hm. Jo, takhle, pravím všecky. Image, práce, nuda, akční komedie, jo. A teď jsem to... If you want to move on without giving anyone a raise, click here. No, takhle, já ho musím vzít. To review star salaries, place us in the salary screen. You can adjust your star's pay to improve their mood. To sakra bylo. As a star's rating increases, they'll demand higher pay. Jo. Jímko můžu pěkně přidat. Oni chtějí 8 tisíc, jo. No, dejme tomu. I tak je to docela dost. Stars can become jealous of their colleagues too, if treated unfairly.
Aha, at jasný, some point, no. Your stars will begin to get bored, and we'll need no. some. Have a look at your stars' information bubbles to see how bored they are. Moc se nudí. If the boredom bar falls below the threshold line, a star will become very bored, which will affect their mood. The bar will gradually go down when a star has no work. Jo, takhle. Making movies is a good way to prevent stars from becoming. You've acquired another script, which can be found at the studio gates. Remember to follow the guiding streams and read the information. Available extras will automatically fill any minor roles in your movies. They'll gain genre experience, and you can turn them into stars if you think they're good enough. To to dopadne, vole. Romantika nula. A jedem. Uvidíme, jak to dopadne. Šup, šup. No. Tam bude potřeba na kompár, si myslím, potom tohle, takže potom je potřeba dva. Dobře pamatuju. Máčko to urychlíme. Odsejpá. Kde mám? Taky hodin. Jdem se na hodiny. Remember to place a movie in the shoot it room when it's ready to shoot. Jak dá něco tam je to problikávání nahoře, koukám nějaký. To se tuším. Takže se tak omlouvám, ale bohužel ta hra je stará, ono. Ach, to dělá hovadiny. Natáčet. Okay, your second movie is now shooting. Follow the movie if you want to make sure everything goes to plan. Tady už se koukám využívá dvou kulis, což je bezva. Abych chtěl kůžiku, ale... Já to teda posunu maličko. If the star's mood bar is glowing green, they will give a great performance. But if it's glowing red, they'll give... There are some new sets available to build, which will help add variety to your future movies and keep the public interested. But keep an eye on your finances. Action! Action! Nějaký voják nese nějakou kytku, koukám. Potlesky, no jasně, jste nejlepší. Teď se to posune dál. Newsflash. Eight intrepid pilots. A, nový kulisy jsou v dispozici, výborně. Divoký západ, pouš, ty vole, to je velká vlastně tohleto. That'll propel their crafts through the sky at speeds nearing 7 miles per hour. The plucky octet believe they'll be back in time for lunch if they get up extra early and skip breakfast. Venkov zatuchlý sklep. 17 000 let asi děláme tohle. Tady pokračovali takhle pěkně. Nějakou tu cestičku. Jo, hele, co pak tam ještě dalšího? Já to už stavím, OK. Action. Tak. Cut. Tak. Borně. It's a wrap. Tak se zvětšíme. To maličko vypadá. Máme peněz, 102 tisíc. To není jenom poušť. Tak. Tak. Ahoj gamer. To tady nutí stavět něco, co nechci. Já už nechci, tady to už si stavím, tu poušť. Tak. Šup, šup, jak maká, natírá hezky. Hezky ti to jde, stačno hezky. Tak takhle se prosím pěkně staví kulisy. Natírá to takhle plátno, jo. Takhle se jako stanu úplně v pohodě, žádný stres. Tak, hotovo. A tady to ještě pořád vydělává, 106 tisíc, což je bezva.
Což mě asi drží nad vodou. Co tady? Tam jsem se ale, že chybí někdo. To se mi vůbec nelíbilo. Jech, šel na hajzlík. Action! Jup, ale už to bude, už to bude. To budou zkaři, já to těším. Protože teďka si nic nevyhrajeme, jo, protože jako ten první film je shit. Ale potom, když vyhrajeme, pak to jsou docela pěkný bonusy a vím, že potom... No tyjo, jdeme se na recenze. No, nebude to žádná bomba. Tam prostě mě chybí... Tam mě chybí... Tam mě prostě chybí ten výkon, nebo neměl ty zkušenosti s tím, takže to bude špatný, no. No, jasně. Tak aspoň něco. Jup. 17 000 to stálo. Nevadí, vydělávej. Nějaký penízky aspoň budou. Hlavně, co tam jsme vydělá. Tak co teď? Movies can be themed around one of five different genres. Every star gains experience while working on a movie based upon the genre of the movie being made. A more experienced star will give a better performance. Fantastic! Your latest movie has been released. This should help improve your ratings. Aby smakat, aby byl silnější. Tak, makáme, chlapci. To get to the top of the charts, you'll need to focus on improving the star ratings of your... The star rating of a star increases with the success of their movies, their image and salary. A movie's star rating increases with the quality of the script, the cast, and to get more details on what is... When part of a star's movies or your studio's, you can get a breakdown of the best and worst features of the studio by reading the studio reviews. At the production after making a movie, stars usually need some time to hover over a star to see that. With time, you'll acquire new facilities in which your stars can de-stress. Okay, for your next movie, you'll need to write your own script. With the industry, the easiest way to write a script is to hire some script writers to do it for you. To do this, you'll need to build a script writing. Okay, while the script writing office is being built, hover over your stars to see if you can improve any of their moves. Remember, you can right click to see all of their information. Tak jo, tak teďka se si napíšme nějaký vlastní scénář záchodovej. Já to moc těším. Šup, šup, stavíme vyšmejdělíní. To je to nějaký bar, ne? Ty vole, aby mohli chlastat a byli totálně spokojení. Hraní kostýmu, všecko mám. Všecko mám. Dáme jak sebe, aby si pokecali. Tak. Seznámili. Ty máš silnýho holka. Komedie. Tak tady se dělá co? Hodnota, udržba, romantika, cvičování, komedii. Tak, aby se to dělá. Tak makat, jinak ty herci potom se stárnou a odejdou na důchod, jo? Takže člověk potom ještě musí cvičit nějaký ty svoje nástupce. Tady ten umí. Sedej si, co umíš? Ty jsi vlastně komedián. A nevadí, tak trošku ty romantiky. Ne, dám tě s ní, no to bude líp, navzájem. Tak a ty jsi šel kam, ty šmejdelínej? Ty půjdeš třeba sem. Tady se procvičuje co? Hororovka a tady to bude... akčních scén, aha. Ha, scénáristi, výborně. Scenáristi, já budu potřebovat. Já chci psat komedii. Scriptwriters will write a script based on the genre you've selected and the set you have. Although this gives you less control over the details, it allows you to focus on other things. Jasný.
A tady pak to můžu prodat, bezvadný. Tak já si ještě najmu nějaký správce. A ještě si najmeme stavitele. A ještě obsluhu pro jistotu. Správce, kam jdeš? Sem pojď, tak. No i když. Děláme to úplně jinak. Dalšího scénaristu, ať to jde rychlejc, ať to maličko odsejpá. Okay, while the script pick up one of your stars, then you can get them socializing. You can hover over each star to see how they feel about their pick up one of your stars. Then you can get them socializing. You can hover over each star to see how they feel about their colleagues. Great. Now pick up one of your stars. Great. Now let's find another star. Pick up one of your stars. Then you can get them separate. Now let's pick up one of your stars. Then you can get them socializing. You can hover over each star to see how they feel about their colleagues. Pick up one of your stars. Pick up one of your stars. Then you can get them socializing. You can hover over each star to see how they feel about their colleagues. Maličko aspoň vyblbnou, kolik pak to vydělalo už. Jo, ten už skončil, takže můžu archivovat. O někde to bylo. Tady archiv. Pro jinou medvědí generaci. Nebo pro budoucí, aby se viděl na klasiku, že jo. Ale vydělává, no nic moc. Tady se píše komedie. Maličko, pět. Great. You can see how a star feels about another star when you hold them over a chat icon. Drop this star onto the icon to make them interact. When you make two stars interact, you'll be able to see what they're thinking. Okay, while you're waiting for the script to finish, try making use of your new set. You can, all right, choose a star and pick them up. You can see how Bork to make a star practice. You can see the star's experience in the genre associated with this set. Place the star on the practice icon. Stars will practice for a short time, after which their experience is okay. Until the script is ready, try to make your stars as happy as possible in preparation for making the movie, or do some more work on the studio. Už to bude scénář, za chvilku bude scénář, já to můžu prodat jistě. Zapište se tam tři, ty vole, tak makejte. Makáte? Makáte. Yeah. The script is finished and ready for casting. Place it in the casting office when you're ready. Great! You seem to know what you're doing now. Look out for more tips and useful information as you progress. Co to dělaj? Budou mocí na to, šup, šup. Hotovo? Hotovo. Tak. Rejža. A já myslím, že tam... Bude taky? Já jsem dával dvakrát kompars. Hm, asi jo, nevadí. Už to běží, nacvičujeme komedii. A já bych mu tady mohl napsat další komedii. Dobře, kam pak jste šli, mě z někam šli, šmejdi. Ty. Jup. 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 My jsme třeba mohli postavit hajzlík nebo ještě něco dalšího, i když to si... To bylo zbytečně vezený penízky. Vyčeno, výborně. Natáče, tady to bylo. A jdem. No nejpá to špatně, má to docela víc hvězdiček, mohlo by to víc. Jdem to maličko dopředu.
Tak a jde. To po mně chce. On to nestih. Jího, na postavení, pozor. Nebo se jednou vzdálu. No. Chtěl postavit si fimbustek. Dáme si tomu cestu. Action! Tomu. Cut! Trávníček. Teď to vypadalo. Máme 102 000, ještě OK. To maličko si zvedneme věhlas. Jem kapitál ubil. Když jsem to hrál poprvé, tak jsem málem zkrachoval, takže jsem úplně v klidu. Maličký zásek, zase to maličko zasekává, což se mi taky vůbec nelíbí, ale bohužel. Čup, makej, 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 makej. Vím, jak se to pohne, hele, co tady? Toho. Ten je hotov. Máme ho prodat. Tady tři doma. Už myslím, že se nám... Jo, první gala večer. Udělní cen. O, štěky. Je, tady je normálně logo na tom. No tak, ukáž logo, nechci tady to vidět. Domluví se. A stále vydělává, nevydělal tolik jako předtím tamten. A víš, medi, chtějte jít psát. Asi své další komedii. Já to je tohle. Asi. The first ceremony will take place in 1925, and then every 5 years after that. Cože nemůžeš psát? To je jedno. O, stejně vlastně psal jenom jeden scénář, už to vidím, už to vidím. Vlastně nesmíme vydat do toho, do Oscaru. To stihneme. Je pro nějaký nový věci. Ha, tak to nechci to prodat ještě. Zajímavý tip. Action. Dělej to, čte to, čte to, čte to, čte to, stihnu. It's a wrap. Toto. Stihnem to. Ha, dělejte. Stihnem. Čo, podívám se na recenze. Jo, dobrý, tak to bude OK. Jdeme na to, jdeme to vydávat. Jup. Ty mám hlavně, že aspoň bude hvězdička, ty no nic. Bylo to 15 000. Jo, a jsou špatný kulisy, musí se to měnit. Jo, což je docela nevýhoda tohohle, že nemám stále... Že nemám stále ten svůj... Že asi nemůžu psát ty svoje scénáře, no, to je... To je na hovno. Tady je... Ne. Divoký západ. Ty nechci první světová válka. No nevadí, tak ještě zkusíme ty scénáře, musíme ty scénáře, si ukážeme. Pak půjdeme hajat. Jaký kapitál jsem dostal navíc? Dva. Mohli bychom na těmi natvičovat. A to je akční, ten nechci, dáme si tam nějakou tu. Kam jdete? Šup. Karmantíku.
Romantiku chci, ať to máme. Tak. Okej. Okay. A byste mohli jít sem. A kdybys mohl jít sem. Budeš cvičit. Komedii. Abyste se neflákali, také mi to nešlo. Tu nahoru. Jak to vypadá? Tady se maká, koukám. Hledá odpadky, hledá špatně, mám hledat tady. Třeba. Tady si mám míč, aby si zahrát. Vím, jak se bude vidět dál ještě, ale bych chtěl toho Oscara ještě nějakýho vidět. Šup. A je to takový maličko, tady ta hra je maličko i v očekání, takže ono... Čekáme. Jo, já potřebuji víc hajzlíku. Ale ty malé. Děláme víc hajzlíku. Co tady? Děláme si je kam být. Tak, budeme potřebovat. Rejžu. Potřebovat. Jezdu. Co mi tady to stojí, tyhle. Takhle padlo. Romantika, kolik má on na romantiku? Aha. To teda ruším a... Bude ona má teda víc. Zatím budeš... Yeah, jsem si ucvák. Tak jinak. Budeš si zahrát pěkně, aby si zvýšil z fyzičku. Počkej, není až tady? Dávání z těch skarů. Vadí. No, to má. Že se tady ty vole. Já to ještě snad zbořím, ty. A já už si napsat vlastní scénář, tady to nejde. I to občerstvení se ještě uděláme jedno. Mohli dát třeba nikam, pak jsem to fakt postavil na husto. Vlastně se to vyjde? Nějak ne. Maličko štěk. Tak. Se jako není to tak záživný, jako je to, jako je AVčko, že jo, tam teda to moje nadávání je větší. Kdo tady byl včera, tak to slyšel, no a předevčírem vůbec to. Kundy a takovýho další zvěrsta lítali vzduchem. Tady nějaký fotograf? Jo, on je tady. A on nechce fotit ty vůbec. A šup, makej. Neflákat. Akční sci-fi. Mírný pian. A možná to nestihnu vydat, co? No, možná jo. Jdeme se na to podívat. Jo. No to vydám, nebudu se dívat, co tam. To vůbec nemá smysl, ale má to... Jo, kulisy, no jasně, s tím nic neuděláme. Ale další penízky se hoděj. To zajisté. Hele, poskočil nahoru, výborně, to taky.
To mi líbí, ten zatím hraje basket, aspoň se nenudí. Tam mohli pomalu blížet ty dělní cen. To je nic novýho. Teď je to takový čekání, no. Já nemám koupelnu. To možný. Nemám postavenou koupelnu. Dám jej sem. Jo, propojeno, teďka bude. Tak. Jo, je zase špatný to. Zase ten escape. Jsem mohl jít, máš co, romantika. Komedie. Jup, tady to už můžu dát do archivu, koukám. Tady máme kolik? 96 tisíc. A 33. Hezký to leze, hezký. Já vím, že se chystáte všichni dělnit, na to se velice, velice těším. Mám dílet. Co je novýho? Někde chybí testa. Je. Nevím, kde je teda. A je to tady. Jasný. Tak jo. Nejvyšší postavení studio, tak to asi nevyhrajem. Nejvyšší postavení film žebříčku, dobře. To je všecko, takže oni vyhráli všechny tři ceny, jo. No ne. Je teda pozitivní, že vlastně v každém to udílení přibyla jedna cena navíc, takže větší šance vyhrát. Tak, já to také přeskočím. Navíc se mi líbí, že se jim vlastně mění to oblečení s tou dobou, taky hezký. Jo, a tady mám nějaký questík. Vyhla studia, vydat pět filmů, vydělat půl mega. Vydat film s počtem díček 5. Jo, ocení dostanu vlastní kancelář, což... To se mi bude hodit. No a jinak dneska asi bude všecko, doufám, že se vám to líbilo. A u dalšího lifeu. Čau.